dalšího videa. Čau všichni, já jsem Minecraftu, Zafranktuček mého dalšího videa a dneska jsme opět na hledání Herobrina. Teďka jsme v tom nedru. Já jsem se rozhodl, že do mutantů nebudu přidávat intro, protože to zabírá ještě víc času tam nahrávání a do různých prostě jako videí někdy nebude intro a někde jo, prostě v kratších videích budou intra a v dlouhých nebudou, jo, takhle to je, protože pak se to nahrává ještě díl, protože to musím nahrávat zvlášť s tím intrem. Nejdřív to tam musím nahrát to intro, pak to ještě nahrát na YouTube, takže to trvá strašně dlouho, takže budu jenom v krátkých docela videích budou jako intro. Hej, tak jdeme teda hrát. My teda někam půjdeme. Kam bychom šli? Já bych šel takhle sem. Šel nějakýho úplně zmutovanýho kasterky. Takovýho. Možná vy to slyšíte. Takovou úplně divně kvíčil. To je nějaká cestička, jako co? Kdo by postavil takovou cestu? Nevím. Kdo by to postavil? Hej, a vede to dovnitř. Vede to dovnitř, počkej, já to zkusím rozkutat. Jo, tady to vede dál. Hej, tady je furt ta cesta. Ona někam vede. Ona vede do lávy? Hej, ta cesta vede do lávy. No, ale do lávy my nemůžem. No. To je divný. No, on tam má možná domek, Herobrine. No a jak se tam dostane? Potřebujeme vodu nebo něco. No, jak to schladit, no. Hej, tak já tě zabiju a portnem se domů. A naberem si vodu. No. A nebo si ji rovnou můžem givnout. Ne, nebudeme si gigvovat. Proč? Já to nechci dělat. Musíme ho najít. Jau. No, taky givni, no, teda, mach jo. Bude to takový trochu nagivovaný, no. Prčic, víte, co je divný? Že já si vždycky hudbu vypnu a ona se mi sama zapne. Jako nevím, co to dělá, jako kdo. Hej, tady ta cesta furt někam ještě ale vede. Já nevím, jestli máme jít jako do... Hej, tady je furt ta cesta někam, kde vede. Ale nevím teda. Tak, já si vzít keblík. Tak, a musíme to teda tím polejt. A jsem zvědavý, jestli tam teda něco bude. Kyblík vody existuje tady. Ty verzi. Je tady kyblík? Jo, kyblík vody mám ho. Se tady mohl zvláštně to furt tady zpívat, čím jdu k tobě, tím si dál. Což bylo už docela jako nudné. No tak to tam dej tu vodu. No to nejde. Má se spálilo. Jak to? Hej, to musíš dát totiž takhle sem. Aha. No tak znovu. Dáme bude. Ježišišmarja. Ale kafia. Jedna. A konečně. Pak budeme hodně na normálním světě a pak se zase vrátíme sem. Game bude. Ale kafia. Ty změny jsou strašný. Změny verze. Ne, ono se to prostě spálí. No tak peč Tam na nejde to. tady- Peč na to. Tak já to pečem, no, ale... Hej, tak se pojď, tam- já tě zabiju, jdem na náš svět, do našeho domečku, pak se sem když tak zase vrátíme. Ne, já nechci zhebávat. Hej, pigmeni. Hej, Magma Cube. Magma Cube. A už je mrtvá. Zase Magma Cube. To tam mě tak štve. Kreténe, zhebni. Mě by zajímalo, jak se spíš... Hej, za tebou. Ty. Maky, vole, hebněte. Tak. Jo, to mě to bouchlo.
pan Punktučňák mě bouchá a já si myslím, že je to magma. Se nedá sprintovat, že to tady hoří. Láva. Šíp v lávě. Divný. Hej, já bych šel do domu našeho. Nebo zabijte mě. Hej, zabijte mě. Já ti dám věci. Hej, tady máš věci, jo? Ne, já tě zabiju a ono to z tebe vypadne. Počkej, ne u té lávy. Tady. Tak. Hevni. Jsi nesmrtelnej. Hej, mě to neubývá srdíčka skoro vůbec. Takže máš brnění. Počkej, já si ho sundám. Všechno to seberu. Tak jsem u nás doma. Nesmí to sebrat žádný pigment, jenom já. Když jsou to tvoje věci. Tak, mám všechno. Tak. A sakra, já se za tebou nemůžu portnout, protože jsi někde jinde, ty nejsi v nedru. Tak se portni do nedru a já se za tebou portnu. Ty a jak se teda dostaneme domů? Hej, jak se teda dostaneme domů? Domů? Jo, tím portálem vlastně. Vlez do... No, už se tam za mnou můžeš portnout, už jsem tady. Tak, jinak plánuju natočit svůj vlog, nebo tak, nebo vlog asi. Spíš. Tak, já jdu zpátky a věci ti dám doma. Protože Jo. tam je to bezpečnější. Takže těšte se. A budeme... Tady je to zase úplně jiný. Tady je zase domeček. Zase krásně tady je. Tak pojď do domu a ti to všechno naházím, nebo já nejsem subec. Tak, asi bys chtěl. Tak. Podle mě šípy, pak proč to nejde briky, chtěl by si luk, nějaký bloky, tady ty bloky, to bylo určitě tvoje a to je asi všechno. A víc šípů, a ty šípy jsou moje nebo tvoje? To je jedno, mně to stačí takhle. Tak dáme to do čestek. No stejně teď do nedru asi nepůjdem, takže je to trochu... Teďka budem tady. Teďka budem tady na světě. Vlastně máme jednu čestku nahoře, ne? Creeper tady za oknem na nás čeká. Hlavně otvírej dveře. Jinak se exploduje. Náš dům. Tak dáme tam nějaký kraviny, tady hrot. Kde je Creeper? A jo, tady čeká za oknem. Zmrt. Ne, neotvírej. Neotvírám, já jdu do jeskyně asi. A jdeme něco natěžit. Já by to natěžit velký diamanty. V čem se nám stalo nejdivnější věc? Asi v nedru, že jo? Ve světě se nám jako nic tak... Jo, no jak nás to bugovalo. Jo. To bylo dost divný. divný. To bylo divný, že když já jsem kopal ten netherrack, což je ten kámen z nedru, tak mi z toho padaly nether bricky. Normálně ty nether bricky. Nemám točky. A kde jsi ty? Já jsem tady úplně někde dole. Jo, tady je láva. Tak nízko. No. Takže tenhle díl asi bude krátký, protože... Ne, nebude zase nějak strašně krátký. Třeba půlhodinový a možná, že natočíme ještě minihry. Uvidíme. To bouchám do hedy. Hediš. Kde jsi? Ty nejsi tahy? Tyjo, já spadl do lávy.
Fuj table. Takže tě nemusím portovat. Ne, nemusíš, já jsem to přežil. Nebo zatím jsem to přežil. Kde jsi? Mám tady železo, super. Tak. Jo, mám ho. Ty já zhebnu. Au, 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 au. Au, Jo, přestalo to. au, au, au. Ale nemám s sebou jídlo, já debil jsem si ho nevzal. Já jo. A já nemám zase torčky. Torčky Já tak, si zhebnu. já torčky taky nemám. A přestalo to. Musíme se dostat nahoru. Na iron. Já vemu ten iron. Tak jako co bychom měli povídat? No tak já jako moc nevím. Já se teď moc nezajímám. Jo a určitě se těšte, bude další díl jako mých staveb. Nazval jsem to stavby. A já jsem postavil pro vás UFO. Možná, no ty jsi mi málem strčil do lávy. No. Sorry. A tam je UFO, takže já možná nebudu natáčet video a hned pod tohle video budete mít na úložtu ten svět, si ho stáhnout. Spawnete se ve vesnici a poblíž budou command bloky a takový tunel, tak do něho půjdete a musíte mít easy aspoň. A pak vás to začne portovat, jakoby vsávat a pak se tam spawne Guardian a ten vás začne zabíjet. No, jestli víte, co je to Guardian, tak to je taková ryba, která má jen jedno oko. Se dalo vykraftit to nějak, ty. No. Ale ta tady vůbec není. Tady nejsou ani koně. Krása. Tady jsem. Ne, to nekoupej, právě. Tak. Půjdeme nahoru. Asi pro nějaký torčky. Tady máme prostě strašně moc těch chodeb. Tak. Ne, krci. A Herobrina jsme nenašli. Jako, proč, jenom proč? Proč nám to nedopřává? Je to blbec. Ale taky, když ho najdete, tak se můžete pokadit strachy. Budeme hrát asi Herobrine mod a možná, že to budeme hrát na tomhle světě. Jakože přestaneme natáčet hledání Herobrina a místo toho bude Herobrine mod. Podle mě já si Herobrine mod fakt hrát nechci. Já bych ho hrál. To není zas tak strašné. Ale já ne. Máme nějaký točky? Málo. Tak já si jdu vykraftit nějaký točky. Možná půjdu na nějakou výpravu ven. Jo, já bych taky šel. A jako mi nevím. Pokud víte třeba, jak se tady nějak portuje, nebo něco dělá, nebo jak se to tady dělá na 1.00, tak nám to napište do komentů. Nám musí zatím vystačit ten totem. Protože tady, koukejte, nejde tady. Lomeno set home. No prostě to tady nejde, ale to neřešte, my máme totem. My to nějak přežijeme. Tak, kde seš? Jo, tady. Dáme mode Alkafia 1, tak. Já chci totiž postavit ten totem ještě výš, aby jsme ho viděli. A taky špekatic. se rozpídnu. Jinak survivalovým dobrodružství udělám asi možná poslední díl. A budu to natáčet asi na jiném světě. To je dobrý. Proč už končí se survivalovým? Teď dlouho nebylo, no. No, já vím, že já se teďka natáčím furt jenom s tebou. Takže proto. No
takže série... Tak jinak Maxe, s kterým jsem natáčel to video, tahle série prej moc nebaví. Ale zase jsou lidi, třeba Tony Sex Vyhl, ten mi říkal, že ho to zase baví. On mě sleduje a je hodně jako to. Já ho mám rád, on je dobrý kámoš. Tak. My teda... Ono ho to nebaví, Maxe? Nevím, já nevím. Asi ne. Ej, pokud Jste... natočíš ty vlog, tak asi i já. Ale jako nečekejte nic úplně extra super. Tak, Tak dělej. Mě by docela jako zajímalo. Já jdu na výpravu. Pojď za mnou. Já taky, protože jsem právě teď dostal ten totem. A zrovna zapadá... Chtělo by to do nějaký jeskyně prostě. Tady žádný nejsou. Šena na ten prd. Jsem spustil totem, takže je víc vidět. Pojď za mnou. Jo, ty jdeš přede mnou. Co to jde? Kdo to tady vykopal? To jako takhle se normálně tohle se v přírodě myslím negeneruje jako. Nevím, já si taky nemyslím. Počkej, já to zkusím rozkutat chválně. Jestli tam něco nebude. Dobrý. Ne, tady nic nebude. No, ale jako takovýhle schůdky se negenerují vždy. To jako je nějaký divný. Wow, já chci pryč. Mně se ty totemy nelíbí. Já jdu dál. Hej, tady jsme se spawnli. Tady... Co to je? Proč je tu kovel? Ten jsem tam já rozházel, protože jsem ho to. Aha, všelekat. Máš nějakou kovel? Jako to bylo úplně paránu. Vidíte, jak může člověk vystrašit. Ty mě strkáš. Jdem tam. Zabijeme skilďáče. Ne, pak se otočí a je to Skelebrine. Jo no. Ne, je to normální mazaný skeleton. Jako bývá. Sorry. Tak. Tady v téhle 1.00 jsou mazaný skeletony. Jo no. Oni prostě okolo tebe běhají, střílejí do toho šípu. To je jako strašně těžké. Tyjo, tam jsou zombíci. Já vidím ten totem. Vidím ho. Jo, furt toho vidím. Budeme je snajpovat. Enderman. Pojďme se. Enderman. Musíme ho strefit, aby se k nám potnul. Jo Už se potnul. Tady je. Ty prďoku. Šuline! Šuline. Ne, nech nás. Pitomeček, on mě schodil. On nesnáší vodu. Šuline. Kde je Šulin? Lesi. Hej Šulin. Kde je Šulin? Tamhle je Šulin. Kde? Šuline. Tady je. Pojď za mnou. Šuline. Enderpearl. Yes, máme Enderpearl. No ano, co? Radši ti dávat nebudu, jinak ji můžeš na tohle. Ne, já ji vyhodím. Hej, víš, co bych já s tím udělal? Já ji vyhodím, ale chytím se jí. Takže to bude tak trochu na prd. Tak. Zabijeme to zombáče. Přímej zásah. Zhební kostlivče. Budeme je snajpovat, já jsem blbej na snajpování. Vidíte to? Já tak to neumím prostě střílet. Ale jak to, že ti to tak jde, tyjo? Ve Van the Chamber jsem lepší. Tamhle se nějaký dva kostlivci povídají, jak je strefíme. Sakra. A já ho trefil. Creepere. Jo, trefil jsem Creepera. Ještě jednou. Tak už je mrtvej. Ještě tamhle kostí sejmeme. Musíme ještě výš. Ty si povídaj.
Jo no. Prase strefíme. Prase. Magic in the selfie. Hej, já už nemám šípy. Já zabil prase. Z té dálky. Já mám šípy. Wiggle. Já si jdu pro ty XP. Hej, co to je? Ty lomeno gamemode punktucnak 1. 1. Strefíme pavouka. Proč to nefunguje? Mně nejde dát game mod. Asi máš námlok. Cože? Asi máš námlok. Hej, dáš mi ty šípy nějaký? Já je chci. Nebo já půjdu snajpovat ze blízka, to je taky moje varianta. Jo, dobrý. Jo, díky. Musím 64 rovnou. Spider Hendrix. Je po tobě, Spidere. Řekni své poslední slovo. Jeho poslední Hej, dej slovo. mi zase game mod 0. Já teď nemůžu, je tady mazaný skeleton. Sorry. Jo, díky. Máš 0. Proč na mě střílíš? To nestřílím já. Tak jako kdo? Kostě. Ty? Hej, tamhle ještě. To je škoda, že nemůžeš brát Já už mám zase stack. Tak. Taky. Sekirou na tebe. Mě to zabít. Zabni. Pitomectví. To máš za to. Hej, já jsem vlastně úplně zapomněl, že natáčíme. Tak pardon. Já jsem na to úplně... Hej, mě to sprintuje. Chvíli mi to sprintovalo. Mě to sprintovalo. Jak jsi to udělal? Já nevím. Taky. Torčka, co? Aha, Hele, to jsme tady nadali my, jak jsme tady byli na ty výpravě asi. Dební debile. Dneska hodně zabijíme příšery. Je jich tady hodně. Oh my god. Ty kráso. To se mi nezdalo, tam byl Pig Brain. Jaký pig brain. Normálně to prase se otočilo, mělo bílé oči, pak se otočilo znovu a mělo normálně. To už se mi... Tyjo, ty šípy se od nich... Hele, ty šípy se od těch příšer odrážej. Neodrážej. Mně se odrážely. To bylo divný. Hau, zabugovaný šípy. Oh, ty kráso. Tam na sebe střílí skeletoni, nebo střílí na mě. Hevni, skeletone. Ty si dát souboj s lukem. A který ten vezmem? A Dobrý. No, Oh my pojď god. si dát souboj s lukem, skeletone. Srabe. Neumí se přiblížit, má 3 kila. Tak. Si hloupej. Tak, hele, torčka, to jsme tady dali my, ale tu torčku. Brain, ne? Pig Dělej jen Brain, to. jako to prase se otočí a má bílý oči. Se otočí znovu a je to normální pigínek. Pigínku! Stoj! Creeper! Hej, mám hodně XP zase ne, nějak moc. Ale docela, jo. Cože? Teď to prase se na mě podívalo a mělo takový ty vykulený oči, jako jsem měl ve svém retrospektu. Jak tam měli... Sakra. Jako Debile.
se to děje? Já nevím. Ukrajiny, pak z oči... Já bych to asi ukončil. Ne, ještě ne. To totiž už moc nebaví. Ještě budeme natáčet 5 minut. Co to je? Hnědá hlína. Černá tráva. Černá tráva. Vidíš to? Hej, já nevím, možná, že tohle je normální, já nevím. Ono je černá tráva. Tak tohle nemohu udělat. Tam něco hoří. To jsou ty totemy. Ne, to je skeleton. Aha. Jako černá hlína. Ta kráva je úplně divná, ona... Co to je za krávu? Fuj, tady byl. Tak, dneska to je docela divný. Co, ona má víc životu, já jsem zabil jednu krávu. No, co mě to hituje? Ona mě hitovala. Já se bojím. Takže tohle je... Ne, ještě 5 minut, pojď. Ještě 5 minut, dáme. Zkusím tu krávu zabít ze zhora. Kde je? Ona už je mrtvá, jsem jí zabil. Ona mučí a je mrtvá. Cože? To se mi nelíbí. Jak je Alík úplně vystrašený. Hele, co když je to všechno normální? Tak když ta kráva je někde jinde. To byl divný creeper. Kdo mě chodil? Co to bylo za creeper? Víte, já se bojím. Já se nebojím. A prosím vás, nepište nám do komentu, že jsme sraby, jako. Já mám husí kůži. Já ne, já jsem v klidu. Zkuste. Tak my vám dáme IP. A zkuste si tady hrát sami. Ale vy nás nezglífli. Co je to jako za krávu? To se tam stojí jako nějaká blbá. Já tam nedošáhnu. To je nějaká mazená kráva, zabíjí šípem. To mě nepálo, krávičko. Ona se... To je super kráva. Mu se odražujou šípy. No kdyť jo, a oni se odráželi i od skeletonů normálně. A od vidíš? Super kráva. Oh my god. A normálně i od zombíka se odrážely šípy. Když jsem na něj střílel. Na mě ty šípy střílí. Ona se nedá zabít. Ona se nedá zabít. Co to je? Co to je? Tohle není normální. Hej, ona se nedá zabít. Co to je? Co to za krávu? Buď jsou to bugy, anebo... Normální. Ale má normální oči, hej, má normální oči. Tak má, tak ale nějaký dal kouzlo. Hej, ona mě strká dolů. Ty kráso. Ona mě schodila dolů. Ale ona... Ještě ke creeperovi. Hej, ona to... No, už budeme za chvíli točit 30 minut. Takže tohle... Takže doufám, že se vám to líbilo. Ta kráva je fakt divná. Takže mějte se krásně, sdílejte, komentujte, lajkujte, odebírejte i Alékův kanál. Těšte se na další dobrodružství nebo hledání, protože to bude krutý. Dneska tady ta kráva nejde prostě zabít a strká mě furt. To je Herobrineova kráva. Takže doufám, že se vám video líbilo a teda čau. Čau!